Všem panenkám přeju krásný čas. Pojďme se podívat, jak to budeme mít v červnu 2026. Jaké energie budou kolem nás. Je tady karta věrohodné inspirace. Je tady karta toho, že něco nás napadne, nějaký dobrý nápad, nějaké vnuknutí, nějaká myšlenka. Tak se podíváme, čeho se to bude týkat. Teď tady máme kartu, která nám říká, že je správný čas. Stále se nám ten obraz neodkrývá, ale my na to přijdeme. Správný čas na co? Správný čas na co? No, tady je, že bychom si měli dopřát odměnu. Ono se to tak jako lehko řekne, ale ve své podstatě je to daleko hlubší téma. Je to téma toho, že už dlouho jste dávali ze sebe, starali se o své nejbližší, blízké a zapomínali na sebe. A právě teď je čas, abyste si tu energii opět vrátili k sobě. Abyste se posunuli, abyste se dostali do rovnováhy. Protože ta rovnováha je moc důležitá k tomu, abyste se vyladili, abyste se zpátky dostali do kupy, abyste se napojili na svůj vlastní zdroj, dočerpali energii a vrátili si sami sobě tu péči. Hýčkali se, opravdu se starali o sebe. A abyste měli i třeba tu sílu potom mít ty úsměvy a být tady pro ty ostatní, protože nikdo jiný to za vás neudělá. Musíte jenom vy sami. Takže dejte si úkol, dejte si každodenní úkol. Udělejte pro sebe něco hezkého, něco milého. Kupte si něco dobrého, zajděte si na výbornou kávu, třeba i sami, nebo si objednejte jídlo, nebo si kupte něco hezkého na sebe, nebo si zajděte na masáž. Zkrátka něco, co vám udělá radost, něco, co vás dozdrojuje, co vás dočerpá k tomu, abyste se opravdu znovu nadechli a napojili se na sebe a na své tužby, na své vize. To, co jste dlouho zanedbávali, to, co jste dlouho potlačovali. Teď je čas na to, aby to šlo do popředí. Co dál? No, a karta čerstvý vzduch. Možná proto jsem zvolila dneska vykládat na čerstvém vzduchu, protože jsme se bavili o těch myšlenkách, o těch vnuknutích, o té inspiraci, o těch dobrých nápadech. Tak samozřejmě víme, že příroda je mocná čarodějka a že díky tomu našemu pobytu v přírodě se nám stiší mysl, sklidní a my dokážeme zase nacítit a uslyšet hlas té naší duše. A ten hlas té naší duše nám našeptává, co bychom měli dělat dál. Tak zkuste se na sebe naladit a řekněte si, co byste rádi dělali zítra, co byste rádi dělali za 10 let. Také důležité je si ten čas krásně rozplánovat, protože máte tu tendenci pomáhat druhým a potom, jak zapomínáte na sebe, tak vám ten čas vždycky propluje mezi prsty celý ten den. Udělejte si svoje rutiny. Nám panenkám rutiny svým způsobem dělají do určité míry dobře, když jsou to rutiny, které nám dělají dobře, když jsou to rutiny, které si sami určíme a které nás posouvají dál. Protože když sami sobě dáme ten prostor, ten čas, tak uvidíte ten progres. Takže není čas ztrácet čas. Karta, naslouchejte, no tak to nám opět jde tady s tou inspirací,
s tím, co jsme si říkali, poslouchat ten svůj vnitřní hlas a on už potom nebude šeptat, on už potom ho uslyšíte samozřejmě víc a víc. Což je účel. Ano, a další téma, byť jste panenky, nebo byť jsme panenky a máme takové to kritické oko, tak ne vždy se nám říkají ty pocity snadno. Tato karta nám říká, že bychom měli mluvit s těmi druhými na rovinu a v klidu o našich pocitech, tak abychom zase neutlačovali svoji energii jenom proto, aby nikomu bylo dobře. Takže i tohle je důležité sdělení. Nemáte se čeho bát, je to v pořádku, ty změny jsou v pořádku, tak nic neodkládejte a pusťte se do toho. Tento výklad je dost o seberozvoji. Hodně tam je ta energie toho starat se o svůj vnitřní zdroj. A tady nám teda vyšla kartička, že se máte zaměřit na službu. To ano, ale ono to vyplývá potom i z toho, co jsme si říkali. Nejprve musíme objevit to, co jsme dlouho v sobě potlačovali, potom se můžeme zaměřovat na službu, která je nám tady nějakým způsobem dána. Každá a každý z nás samozřejmě víme, čeho se to tak týká. Je tady karta svatby, což je zajímavé, protože nám to tady padá napříč znameními. Pro vás, co jste zadaní, nebo pro vás, co jste v manželství, může tato karta znamenat to, že díky nějakým událostem vy prohlubujete ten váš vztah nějakým způsobem, jako kdybyste se do sebe podruhé zamilovali. Pro vás, ty, co jste single, tak je tady dobré znamení toho, že brzy můžete potkat partnera či partnerku, který nebo která je vám osudem dána. Ale už ta partnerka a parťák pro život, ten pravý a ne jenom nějaké rádoby vztahy nebo vztahy lekcí, a nebo takové, já jim říkám, zkouškové vztahy, ale takový ten opravdový vztah. Tak uvidíme, co nám to přinese. Každopádně to opět souvisí s tím, co vyzařuješ, to přitahuješ. Takže v momentě, kdy my se správně naladíme na tu svoji krásnou frekvenci, tak v ten daný moment my si přitahujeme potom tyhle krásné záležitosti. Já vám přeji, ať to všechno zvládnete. Kdybyste měli pocit, že byste potřebovali ty věci více probrat do hloubky, tak mě neváhejte kontaktovat na osobní výklad. No a já se na vás těším a opatrujte se.